Nazdar lidi, já jsem Cvrček 55 a dneska vás vítám u hry Left 4 Dead 2 a je tady se mnou Dark z týmu Crazy Elders Let's Players. Doufám, takže, že jste to řekl dobře. Jo, páně dámové, vítá vás draplavý Dark. A jsem neuvěřitelně poctěný, že mě takto Cvrček přizval na natáčení Left 4 Deadka, což je úplně wow. Nevím, co na to povídat. Já jsem vůbec rád, že jsi to přijal, to pozvání. Děkujem, úplně z teba tečen teraz. Dobře, to jsem nemusel slyšet. To věřte, tak je naše slovenské porekadlo. Dobře. Aspoň se něco naučím, ale. No, tak víš. No, tak když tak já tě ještě jednou pozvu, jsi se nějako nepřipojil. Připojil, jo. Tady nejseš. Tak to je zajímavé. Zapojení do hry. Jo, už tam jsou. Tak jo. Takže zahájit hru, nebo si chceš vybrat ještě postavu? To je jedno, já hraju hrát za Barkoho. Dobré. Dobrý. Ne. Jo? No, ne. Zrušit vyhledávání, já chci jenom pro sebe. Je takhle. Hlasovat pro zahájení. Lokální server, nejlepší do... Cože? Ne. Já nechci... Kampaň pro 4. A já budu ženská. Tak se k někomu připojíme. Tak uvidíme, snad to. Jestli nám to něco najde, jo. Ale když by to měli? Tak mělo by automaticky to tam dát aspoň botů, jak se nepletu. Jo, jde to. Jo. Jsme tady jenom dva. Takže, a ještě se opět omlouvám za Friendly Fire, protože můj FPS skill zůstal někde mimo. Dá se povídat? Ne, takže... tak to je v pohodě, hele, já jsem ti psal, že jsem zvyklý. Však jo. Len tak, aby potom fanoušci nehejtovali, že tě tam zabíjám. Víš, tak to byl ten zombík za tebou. Jo. Nevím, já to nějak do auta zahraju, snad to ti bude. Ti ukradl zbraň a střílel po mně. A zebral moju podobu. No. Ty takový ne. Použil úžasné jutsu a ukradl ti. Jo. To bude Kamikama Ruči, jak to bylo. Přesně tak. Takže, ještě keby se někdo pýtal u Cvrčka, tak jsem Slovák, nejsem Čech. Dosti často kladná otázka. Ježiš. Ano, a dole v popisku budete mít Dárku v kanálu, takže ještě nezapomeňte dát odbír. Děkuju, však u mě taky budeš mít Cvrčku. Ježiš, tak to bude drsné toto. Ale koukej. Můžu tě s tím majznout po hlavě, jenom pohlodit trošku. Tak to je dá pohled. Au. To líbilo. Na, já ti dám facku pištolu, na. No, tak já si beru baseballku. Dobře, no, a tak to tuším poznám, toto je. Dobré sranda. Rozbiju tady auto. Jo, aha, já mám jeho baseballku, tak jo, měli bychom asi, aha. No. A jedem. A home run, jedem. Pojďte no, zombici. A to jsi chtěl asi nějakou dobre. Pištol. Au. Nech mě. Já si tady chtěl zebrat pištol, nechte mě chalani. To je celé. Ale zatím nám to dá. Jo. Broxnu ne. Nebudu si uzinku. Já jsem mu broxnu. Ale, co to byl? To byl pan... Tady by měli být, jak si dobře pamatám, tak bude potom neskôr kopavíček, což bude hodně drsné. Nech ho! On tě tak... On tě chcel asi iba jemně poškrapkat, ale neuvědomoval si to. Ne, on mě rajtuje! Ne, on mě rajpuje, fuj. Fuj, jeho rozkrok jsem cítil až vrátilku. Fuj. Dobrý, zatatno. Vidíš, tohle má být určené od 18+, jako, když tě tady chce znásilnit každý na každém rohu. Furt, hej, oni, já nevím. Oni podle mě nejsou hladní, že by chceli jíst maso lidské, ale... Oni jsou jenom nadržení. Jo, sexuálně. Neukojený a... Ježiš, tank. Ten kde se... bombičku. No, tank. Střel do ní. Kde se tu zebral? Nech mě, půjde tank. Pan tank. Lekarničku.
Ne. Můžeš už umřít. Jo. Já na něj jdu se sekirou. Dobrý. To mě nevadí, že umřel. To mě... Ne, nech mě, on mě olizuje. Bože, další nechutný týpek, co zas jazykem po mě šel. Fuj. Fuj, ten smrdí. Nepřál bych ti to. Měl by prestat fajčit, chalaně. Ináč to nevidím. Asi. No. Mám tě ošetřit? Netrvá, já jsem tvrdá holka. Dobrá. Zatat. To je dobré. Je, ujel zombík. O, vidíš, no, kouč mě ošetruje. No, co ty, fešáku? Jak mu usekel hlavu, dobré ty? Tak se to dělá, no tak, já tě. Dělej kouč. O, to je nějaký... To nejsou, to jsou nějaký typci, asi ode mě z friendu. Necho. Dobré, hen tam se něco děje. Ale jsme... někdo se připojil, výborně. No, to jsou ode mě. Jen ten semenismus. Tak v pohodě, když tak... Jestli se koukáte na tohle video, tak ahoj. Vidíte, co čeká zdraví? Je, semeny. Jo, nezabijte, jo, ne. Semeno, ne. Bez semen to nepůjde. Ne, au, nech mě zomboj. Pojď sem. Ne, nějaké zelené fůjky tu jsou. No. Tak. Dobrý, za to pohra. Jo, je, zatím... ten nějak rozvalil dvere. Zatím to nám je... to jde. Dobře. Tak. To je nějaké husté. Santa. Já jsem přemyslel, ale... že si to rozdělím do 4 částí, takže kdybyste se divili, že nezdravíme, tak se nedivte. Jo, já to taky budu. Já musím přetáčet, tak u mě jsou na to zvyknutý. Dobře. Dobrý. Za to do nikoho moc nestřílám. Au. Promiň. Ne, v pohodě. Umři. Počkej. Dobrý. Ne, to nebylo no, to bylo. To já jsem tu, někde počul boomera. Kde? Tuším. Taky ten pěkný grgavý zvuk, víš. Po dobrém obědě. Uvry. Bezbalka. Ale co mám? Není. To byl Vička. Kde? Hen. Jdu se mlátit. Nejdu jí zmlátit. Ty si věříš? Já musím najít nějaké náboje. Ne, já se jí moc bojím na to. Normálně a. Katanu! Mám katanu. No, ty máš katanu, no, ty si jaký bude. Jo, pilsky. Ale já bych potřeboval náboje. To není dobré toto. Tak preklůzneme alebo spustíme se do té Vičky. Ale já si myslím, že by bylo lepší asi preklůznout, lebo já mám iba 18 nábojů. No, já jich mám taky málo. Takže kašlem na ní. Tady je pipe bomba, pěkně. O, náboje! Lovecká puška. Oj. Co si zeberu? Vidím, že tam máte útoky. Je. Yeah. Semeno jde před náma a všechny krasí. Tak to by měl semeno, on by měl skoro zesívat život a ne smrt. No. sakra. Uada. Jo, joky. Kde? Na semeni. Servaj, dobré véro. Ne. Nech toho. Mě pozvracel. Ty jsi pogrcaný? Uj. Jo, fuj. Musím se umýt. Ten měl asi včera krutou pažbu. Dobře. Nechte ho. Nikdy nebudu pařit tak do noci. Hop, sorry. Tak se nechal pak ještě povlit. A ještě kdyby to byly aspoň tvoje, ale cudzí. Jsi ta. A to jsem mu kupoval pivo a on je povlije. Ne. To je ale zrádce. Kde si, toči. Jaký katana jáš? Poradci, jo ne, dvere rozsekel. Oj. Tut. Kukni na to, není přitažlivá? Kdo? Pojď sem. Kukni na ňu. Taká sexy děvčica s krkem dluhy. No nenechal by si spovídat na diskotéke. Asi tak. Jo, sorry. Hej. To bylo úplně nechtěný. Fuh, tady kamán, já to absolutně nepoznám, asi... Já si myslím, že ven. Já si myslím, že za semenem. Dobře, půjdeme za semenem, semenou. Semenovou. Oh. Jo,
Jako každý správný muž se necháme vést svým semenem. Ano, svým ne, ano, ne. Kouči, pojď. Kouči. Pilsky. Mám. Yes. Dali paráda. Mašina. Normálně bot byl lepší jak vy. Tak to už je to. Ale to ne. To nikdo neuvidí. Přesně tak. To se vystřihne. To bude sexy.